vize. Ministr financí Zbyněk Stanjura v rozhovoru pro ČT poprvé připustil, že se vládě ve sněmovně nemusí povést prosadit vyšší poplatek za předčasné splacení hypotéky. Kabinet v srpnu navrhl zavést tento poplatek až ve výši 2% ze zbývající částky úvěru. Po středečním projednání v rozpočtovém výboru míří návrh do druhého čtení. Kromě opozice ho ale odmítají podpořit i některé koaliční strany. Úterý 29. srpna. Ministr financí ve sněmovně poprvé obhajuje plán na zvýšení poplatku za dřívější splacení hypotéky. Před poslanci argumentuje, že banky kvůli této možnosti nabízejí všem lidem majícím hypotéky vyšší úrokové sazby a ti tak skrytě hradí náklady spojené s dřívějším splacením úvěru. Lepší a spravedlivější přístup je varianta B, aby ty náklady platili ty, kteří tuto možnost využijí. My jsme navrhli 2%. Vládní návrh na vyšší poplatek za předčasné splacení hypotéky prošel v prvním čtení tady ve sněmovně na konci srpna. Kabinet zákon přidal k jinému návrhu, ve kterém plánuje změnit podmínky důchodového spoření. Ministr financí teď přiznal, že v závěrečném čtení může plán na nový poplatek narazit. Bavme se o parametrech toho návrhu, ale pokud by byl většinový názor, že to má zůstat tak, jak to je, tak to podle mě neohrozí přijetí zákona. Mám připravený pozměňovací návrh velmi jednoduchý, který vyhazuje celou tu pasáž, celý ten zákon o spotřebitelském úvěru, který je přílepkem, který tam vůbec nepatří, který právě řeší tenhle ten poplatek. Dnes lidé v případě dřívějšího splacení uhradí administrativní poplatek ve výši maximálně 1000 korun. Nově mají podle plánu vlády platit rozdíl mezi fixovaným úrokem a aktuálním úrokem, který určí Národní banka. Jenže s tím zásadně nesouhlasí část koalice. Většina koaličních poslaneckých klubů ten návrh nepodporuje a preferovalo by, aby byla vypuštěna celá ta problematika týkající se hypoték a zdražování různých poplatků pro lidi. Hypoteční trh funguje díky tomu, že je vysoká konkurence. Tak, jak ten návrh dneska leží na stole, tak podle nás vůči spotřebitelům tak není úplně vstřícný. O vládním plánu zavést vyšší poplatek by mohli poslanci hlasovat v říjnu. Redakce a Petr